se, Šimrejka, a dneska tady máme nový videjko, asi tak nějak jakože z nový série, protože jsem si tak nějak rozhodl, že si po nějaký dlouhý době, řekněme tak asi po půl roce, že si chci znova zahrát Skyblock. Prostě jsem si říkal, hej, možná bych si ho mohl zahrát. Nicméně dneska se nacházím na serveru Singularity, což je server momentálně, který jsme se Simonem ukazovali asi tak nějak, myslím, že před minulý týden nějak jsme ho ukazovali na streamu, když tak tady nahoře, nebo tady trošku nahoře by vám měla být karta, kde jsme vám ho představovali na live streamu. Určitě se běžte na něj kouknout na ten stream, protože aspoň uvidíte, co a jak všechno je na tom Skyblocku úplně nový, nebo co tam je úplně jiný než na normálních Skyblockách. Osobně se mi ten Skyblock líbí, už jenom z toho důvodu, že to je vlastní Simon. Ano, je to Simonův server, takže jo, když tak budu moc jak ještě na tohoto server se třeba někdy přijde podívat. Takže jo, asi tak. A nicméně my si tady začneme úplně totálně novou sérii, kde v podstatě rozjedeme pořádný Skyblock, je tady spousta challengeů, je tady spousta různých i ostrůvků nebo biomů, všechno co můžete udělat, pak je tady customizovaný i Nether, což se mi hrozně líbí ty kráso. A rozhodně si myslím, že by to mohlo být hodně zajímavý pro vás, jako třeba jenom koukat na tuhletu sérii, nebo vůbec celkově jakoby, co bychom tady prostě mohli dělat. Jak jsem říkal, jsou tady challenge, když dáme mech, nebo sorry, nech, když dáme C, tak se nám vylezou prostě Skyblock úlohy, jak oni tady mají napsáno, že Skyblock prostě úkoly, který musíte udělat, což je pecka, už jen z toho důvodu, že v podstatě pro mě je to jednoduchý, já nemusím vytvářet content prostě pro videjka, nedělám si legraci. Prostě jednoduše můžu prostě se řídit těma úkolama a v podstatě budu si říkat, jo hele, teďko mám úkol, že bych měl udělat tohletu věc, mám úkol, že bych měl udělat tohleto, ale ničím musím ještě udělat předtím tohleto. Je to hodně dobrý, musím říct, že se mi tohoto hrozně líbí. Rozhodně věřím v to, že se třeba to i nějak i upraví potom v budoucnu, takže jo, asi tak. Jsou tady prostě challenge, jak jsem říkal, je tady shop, aukce, jak jsme taky říkali na streamu. Pak je tady cobblestone generátor, který je upravený v tom stylu, že čím víc kopete, tak tím máte větší možnost, že z toho získáte daleko jiný nebo jiný věci, prostě jako třeba iron, gold, lapis, redstone nebo nějaký i diamanty, což je prostě pecka, jen tak prostě random, co vám to tady ukáže. A by the way, tady je Dragon's Chain, což je momentálně taková tajná věcička, o který ani já v podstatě nevím, a za 4 týdny by to mělo být hotový. Takže uvidíme, co to bude. Nevím, každý týden se tady ukazuje víc a víc věcí, takže je to docela zajímavý. No, dobrý, já už to tady asi tím pádem nebudu nějak moc ukazovat, tady potom máte samozřejmě mob arénu, PvP arénu, speciální itemy, které můžete získat právě v té PvP nebo v té mob aréně. Nebo tady potom se vám zároveň přidalo to, že komentálně tady máme jakoby novou věc. Máme tady v podstatě to, že přidali Warzone. Pokud si pamatujete ze Skyboundu Warzone, tak to je ono. Ano, je to ta samá věc, je to v podstatě to, že tady máte PvP část úplně obřích ostrovů, ve kterých vy v podstatě můžete z těch ostrovů získat různé věci, máte tam prostě čestky, máte tam v těch čestkách právě speciální věci, které jinde prostě nikde jinde nedostanete, takhle jsem to chtěl říct. Takže to je prostě pecka, já vím, že jsem do té Warzony hrozně rád chodil, co si tak pamatuju prostě v tom Skyboundu, takže tohoto si rozhodně já užiju, to se mi hodně bude líbit. A jak jsem říkal, je tady zároveň teda i speciální Nether, customizovaný, který vypadá hodně taky super, ten se mi hodně líbil, co mi tak Simon ukazoval, takže si na to určitě rozhodně taky potom koukneme. Nicméně lidi, koukám, že teda oni i upgradeli to, že nemůžete jen tak prostě random padat, což je teda pěkně na prd. Hodíme si is. Protože já jsem si teďko vyresetoval island a jdeme se do toho vrhnout, prostě těším se na to, máme tady úplně totálně nový island, já si momentálně teďko tady skočím dolů, aby se mi vyresetovali hápka a jo, tak ono to už asi nejde. Nevadí, tak když tak budeme muset prostě nějak umřít. Nevadí, dobrý, jsme teda aspoň na ostrově, mám tady nový ostrov a lidi, ještě předtím než to začnem, vím, že už jsem to měl říct asi na začátku, ale pokud se vám bude tato série líbit, budu moc rád, když ji podpoříte lajkem, když se kouknete i na tenhle ten server, který máte dole v popisku videjka, protože osobně si myslím, že tenhle ten server stojí za to. V lednu by se měl přidávat jeden velký obří survival, který by měl být taky customizovaný, který by prostě měl obsahovat fakt jako spoustu různých modů, taky v podstatě modů, a měl by tam být úplně totálně celá nová postavená mapa, která by prostě neměla být klasická, měla by být úplně random, prostě tam různý věci si tam budou spavnout a podobně. Určitě se vám to bude líbit, věřím v to lidi. Dobrý, jdeme se to vrhnout, pokud to bude třeba například, já nevím, začneme to třeba na 500 like.
lajkách, jo, lidi, dáme 500 lajků pro toto videjko, aby jsme rozjeli pořádnou sérii z tohoto Skylandu, bo jak to nazvem? Třeba Skyland by to mohla být série, co vy na to? Skyland, série, název? By mohlo být fajn, ne? Napište to do komentářů a jdeme se do toho rychle vrhnout, jdeme si samozřejmě dát nějaký ty customizované věci a samozřejmě se tady vypnu autojump, protože to brutálně nesnáším. Tak, co tady máme? Samozřejmě máme tady ice, máme tady bone, lávu, lava bucket a oak sapling, seed a apple, dobře, takže já si vykopu to dřevo, které tady v podstatě máme, aby jsme si samozřejmě narubali nějaký první dřevo na začátek a dáme se do toho pořádně, já v to věřím, ty krásu, že to dopadne dobře dneska, protože hej, jako já jsem Skyblock nehrál jakou dobu, abych se přiznal, jako fakt jako hodně dlouhou dobu jsem ho nehrál, jako myslím minimálně ten půl rok jsem ho nezapnul, což jako jo, už to je doba, minimálně půl roku, myslím, že možná i deal, ty krásu, myslím si, že určitě deal. Možná i rok, já nevím, lidi, napište mi do komentářů, pokud víte, když jsem vydal poslední díl ze Skyboundu. Já vůbec nevím, to je hrozný. To je, koukám, že z toho nepadá žádný sapling, to je pěkně na prdej. To se mi jako moc nelíbí, doháje, nemáme žádný, máme sapling, pecka, máme sapling, dobré, tak já to položím tady, tady máme zároveň na začátek i slepičku, což je pecka, a zároveň, co tak i vím, tak i pod námi by měla být nějaká kejvka s nějakýma různýma věcmama. OK, dobře, my si možná uděláme nějaký základní krafták, aby jsme ho tady měli samozřejmě, položíme si ho asi sem. A vezmeme si zbylý dřevo a uděláme si asi nějakou random plochu základní, možná. Tady takhle bychom si možná to mohli krásně rozšířit. Možná bychom si mohli i někde narubat nějaký první kamení. A nebo bychom si mohli udělat taky základní nástroje, že jo? To by mě nějaký možná mohlo napadnout, že jo? Šup, uděláme si tady prostě základní krumpáč, pecka, uděláme si tady, no, nakopeme si první tady kamení. To nechcem, my chceme kamení, že jo, pecka, je, slepičko, promiň, já jsem nechtěl, já už jí hitnul, ty krásu, mnou bude mě ještě odletí, to se mi moc jako nebude líbit, to jako nebude moc dobrý, hele, pojď, tak, další kamení, ještě můžeme vzít tady tohoto, možná bychom možná i mohli zpracovat tady ježišmarja, prostě tu hlínu, jednoduše, nevím, jak se mám prostě jinak vyjádřit, hej, tak, tady to trošku rozšíříme, už zase nemám kamení, hej, do háje. Půjdeme asi trošičku níž, tady necháme akorát jedině ten oak sapling na tom. Sebereme to kamení, co tady momentálně máme. Wow, hele, už tady máme tu místnost. To je ta kejvka, o který jsem já mluvil, která v podstatě tady je takhle dole, což je pecka. Oh, houbička, díky. No, to můžeme tady krásně vykopat, aby jsme to z toho získali co nejvíc z toho kamene. A myslím si, že to bude velká pecka, hej, bude to pecka, dobrý, máme dalšího 8 kamene, takže já si tady udělám asi schody menší, nás dva, pecka. Tak, tohleto, bum. Dobrý, ještě máme 6, což si myslím, že by nám asi mělo vystačit takhle, jo, nádherně to vystačí. A já tady udělám teda jednu děuru, do které teda, dobrý, do které potom teda uděláme asi ten cobblestone generátor, který na začátek prostě samozřejmě musíme udělat, takže já si tady vezmu tyhle ty věci. A doufám, že tentokrát se mi to podaří udělat. Pokud vy jste byli na tom streamu, tak rozhodně si určitě pamatujete, jak já jsem vyfailoval ten cobblestone generátor, který jsem tam minule dělal. To bylo totálně prostě hrozný fail pro mě, jako abych se přiznal, takže doufám, že to tentokrát vyjde. Tentokrát vím, že bych to měl asi udělat tím stylem, že tady bych měl dát krásně ice a tady bych měl dát asi lávu. A jo, myslím si, že by to asi mělo vyjít, takže jdeme se do toho vrhnout, jenže já tady ještě potřebuji nějaký kámen. Potřebujeme ještě kamínek, aby jsme to tam trošičku obestavili. Přece jenom já to tam nechci jen takhle nechávat, jakoby bez nějakého toho, jak to mám říct, prostě bez okraju. OK, teď už máme teda nějakou teda, no, se mi moc jako nelíbí, počkejte, můžu to položit takhle, dobrý, položíme to takhle pecka. Tak. Tam už nám prostě končí ostrov, což už není moc dobrý. Tak, dostaneme se nahoru, tím, že já vykopu tady tohletu ten dirt a dostaneme se nahoru, pecka. Tak, tady to obestavíme a tady, pecka. Tak jo, hele, tohle já zničím, tím pádem se na tady rozleje voda a sem dáme teda lávu. Je to tam!
Udělal jsem funkční cobblestone generátor. Ano, já vím, že bych se asi neměl radovat. Měl bych se asi radovat z toho potom, kdybych to jako vlastně, no, neměl bych takhle. Měl bych asi se tady facepalmovat, kdybych to podělal. Ale já jsem rád, že jsem to udělal. Dobrý, takže hele, máme teda první konečně cobblestone generátor, takže to jsem hrozně rád. Koukneme se teda na ty challenge, co tady v podstatě máme. Je tady, koukám, že glassmaker, máme si teda udělat 16 blokový sklo. Dobře. To za to dostaneme potom dýňový srdíčka, ale semínka, boha. Což nebude vůbec špatný. Pak potom tady breadmaker, máme teda udělat 16 chlebů, no, takže to potom budu muset asi trošičku farmařit. To ještě se docela na to těším. Ale my musíme nejdřív prvně potom tamhle teda udělat nějaký mostík právě na ten ostrov, protože tam se prostě musíme dostat. Na 100% se tam musíme dostat, věřím v to, že se tam dostaneme. Uvidíme, jak to dopadne. Vážně se mi tady rovnou už na začátek dal redstone. Počkej, a na to si dáme sticky, uděláme si kamenej krumpáč. Myslím, že kamenným krumpáčem už jde vykopat redstone, ne? Pokud se nemýlím. Nejde. Doháje. No tak to prostě vykopem. Já jsem se na to tady koukal, vím, že i Simon Pay mi tady říkal, že v podstatě, když se vám tady objeví nějaký blok, který vy v podstatě nemůžete nějak jako vykopat, tak prostě jednoduše ho prostě musíte zničit. No hold, prostě na to nemáte ještě dostatečný materiály, no. Je to pěkně na prd, hold, co se s tím dá dělat, ale jinak to nefunguje, bohužel, no. Takže asi tak. Dobrý, takže prostě budu teď chviličku minovat asi kobl, aby jsme získali nějaký pořádný kobl na začátek. A možná bychom se mohli kouknout i do té warzony, si myslím, že protože kdybych si já prostě udělal nějaký základní krumpáč, nebo krumpáč, základní meč, třeba kamenej, prostě random, ne? Uděláme si ještě čestku, pokud se mi tady samozřejmě podaří dostat ten strom, že jo? Jej, on to se spal... Cool, pecká, hej, počkej, tak to bymem. Prostě, on se mi spálil do háje. Proč se mi teďko všechno pálí, boha? Nechci, dobrý. Hrozný. A další kol, pecka. Pojď, máme další kol, pecka. Dobrý, hej, tak to se mi líbí, že už máme takhle kol, hej. To jsem hodně rád. To jsem hodně rád. Dobrý, tak já vezmu asi, no to se mi teďko tam spálilo. To se tam teďko udělal nic. Já si udělám asi tu pec na začátek. Máme pec, pecka. A uděláme si jí sem, pecka. Tady zrovna tam hodím asi ten kol. Hele. Registered new, co tam, ownership tam bylo, jakože evidentně jako můžu ji používat asi jenom já. Co jsem tak koukal, vy si potom můžete třeba i pozývat prostě kamarády sem, můžete hrát třeba i ve více lidech a můžete dokonce i nastavovat, co ten váš kamarád prostě vy jako můžete i prostě třeba dělat, že jako třeba nemůže nic ničit nebo co takovýhle. Což je docela fajn, nebo bych si přiznal, to je docela fajn. Takže jo, asi tak. Dobrý, teďko si myslím, že bychom teda mohli udělat teda nějakou čestku, pokud se mi teda podaří nějak dodělat ten strom. Já v to teda budu doufat, mám teda 3 bone meal jenom, takže hej, jdeme na to, jo lidi. 1, 2, 3. Pecka, nemám to. OK, lidi, půjdeme na spawn, hočkej. Půjdeme na spawn a tam si koupíme nějaký kosti a zároveň si koupím asi i nějaký jídlo, protože já tady momentálně mám teda 8000 coinů z toho důvodu, že jsem si tady dal nějaký kity a podobně, všechno možný, co tady všechno můžete si brát, samozřejmě to si můžete brát lomeno kit a můžete si prostě vybrat, jo, takže já tady mám dostupný basic a VIP, já si ani jeden brát nebudu, já si jediný, co si chci vzít, tak nějaký jenom pár kostí a nějaký jídlo, takže si vezmeme asi tady karotky, možná bychom si možná mohli koupit. Myslím, že by to mohla být pecka. 10 karotek, budu to brát jenom jako na jídlo, nebudu to brát jakoby na to, že bych si to tady chtěl vysázet, jenom kvůli tomu, že mám momentálně teda fakt malinkatý hunger, tak kvůli tomu si to teďku kupuju. A koukneme se, kde máme ty kosti, prosím, a tady někde ty kosti jsou, jestli ty kosti nejsou, no tak jsme pěkně v hajzlu a nebudeme moc nic boomlealovat, jak tak koukám, tak to tady nic není, no. To se mi jakože extra moc jako nelíbí, no. Pecka, no. Nevadí. Tady ještě zároveň co vím, tak by tady měl být nějaký customizovaný ty villageři, který teda ještě momentálně tady nejsou, ale lidi prý na tom makají, takže docela dost na to jako těším. A ty villageři prý budou mít nějaký customizovaný věci, který můžete získat zase jenom od nich, jo, což je prostě taky pecka. Takže jo, já myslím, že se můžeme vrátit teda zpátky, půjdeme teda lomeno is, portneme se zpátky.
A já si asi udělám mostík. Uděláme si mostík na ten ostrov, který teda my bychom tam asi měli si nějak dostat. Já asi dodělám ten krumpáč, co mám tady u sebe. Musíme se tam dostat z toho důvodu, že momentálně fakt jako nemám žádný dřevo. Koukám, že se to vlastně nějak teďko laglo momentálně. Dobrý, je to už v cajku, takže pecka. Hele, pojď sem, dej mi tady další, díky moc. Já nevím, kolik budeme potřebovat bloků, docela dost si myslím asi. Takže to bude docela jako na dlouho. Lidi, takže dejte mi asi chvilku, já si tady nakopu dostatek bloků a půjdeme prostě tamhle na tu, na ten malinkatý ostrůvek. Dobrý, já myslím, že mám asi dostatek dostatek bloků, takže se do toho asi vrhneme, zkusíme to. Mám teda kolem staku, takže uvidíme, jestli to bude stačit, jestli ne, tak jsme totálně v řiti. Oh, třeba tady ten blok je totálně zbytečný tady, takže ho vezmu rovnou. Pojď, pecka, díky. Jsem se bál toho, že momentálně teď mi to spadne dolů a oni úplně totálně přijdu. Nevadí, jdeme teda dál. Já si myslím, že by ten stack by asi měl stačit, hele. Tady ještě použiju ty 4, co momentálně mám u sebe, takže jdeme se do toho kouknout, nebo obrhnout do toho rychle. Kolik, jak jsme daleko, hele, on to fakt asi bude stačit, takže pecka. Což se mi docela dost líbí, čuž na to, 37 bloků ještě máme utáhnout u sebe a máme tam dokonce i nějaký ten, mám tam nějaký i dřevo, což jak já jsem hrozně rád, z toho důvodu, že já momentálně fakt dřevo nutně potřebuju. A mám tam dokonce i nějaký zombáky, tak typičky, já si tím pádem mám, já nemám žádnou tyčku do háje. V tom případě já teďko přeskočím na to, tak toto zničím a já si asi vezmu jedno dřevo, uděláme si z toho tyčky a do háje, vypadni. Ne! Ježišmarja, já přijdu o všechny věci. Ne, nepřijdu, vypadni. Dobrý, já jsem se lek toho, že mi... Wow, já jsem se fakt teďko lek toho, že momentálně přijdu o všechny věci. A koukám, že v té furnace tady máme cooked chicken. To je hodně dobrý. Pecka, tak dobrý, dostali jsme se teda na druhý ostrov, což já jsem hrozně rád, můžeme si tady sebrat to dřevo, který momentálně tady teda máme. Můžeme tady sebrat zároveň i ten písek, což je taky dobrá věc, z toho důvodu, že... Nespadlo mi to dřevo, dobrý, nespadlo. Z toho důvodu, že můžeme teda udělat ten quest, můžeme si teda rovnou vypálit to sklo. A bude to velká pecka, takže počkejte, vezmeme teda nějaký to sklo, kolik potřebujeme toho skla. Tak když dáme lomeno C, potřebujeme ho momentálně 16 bloků skla. Což je v podstatě za 16 bloků sandu. Kolik máme sandu? Máme momentálně 4 sandy. Takže to bude v pohodě si myslím, dobrý, akorát mi nesmí žádný blok teda spadnout dolů, což já teda doufám, že se nestane. Pojď, díky. Tepe v klidu. Tady máme dokonce ještě tadyhle ten deadbush. A z toho jsme získali tyčku, dobré. Tak, hele, 16 bloků, můžeme se vrátit rychle zpátky. Já si tady udělám asi nějakou věžičku, ze které bychom se mohli teda dostat nahoru. Já si udělám takhle až ze spoda. A jdeme se rychle dostat domů. Jdeme se rychle dostat na náš základní ostrov. Takhle sem, pecka. A jdeme to rychle vypálit, protože já ještě chci právě dneska ten challenge dodělat, takže věřte mi. A zároveň nám to nejkrásný vyrost stromeček. To se nám taky hodně líbí, aspoň tím pádem budeme. Jo, když by the way, získal jsem tady iron, jo, z toho těžení, co jak jsem tady těžil, tak jsem získal právě iron. Já si udělám ano, mohl bych si udělat mečík a udělám si ještě další teda styky. Můžu si udělat potom ironový meč, co tak koukám, ale já si udělám lopatku. Ne, lopatku, co tady blbnu. Já si chci udělat sekeru, ale ne dřevěnou, já si chci udělat kamenou, hej. Uděláme si kamenou sekeru, aby jsme to mohli samozřejmě skácet rychlejc. Takže pecka. Tak, už tady máme nějaký sklo, takže taky super. Tady toho teďku tady skácíme ještě. Já jen doufám, že mi teda spadne nějaký oak sapling, protože pokud ne, tak to bude pěkně vřití. Já nejsem ten styl člověka, co by si chtěl kupovat právě nějaký věci v... Jsi prdel, ne? Nějaký věci v tom fightem shopu, protože hej, držte mi palce, jo, držte mi palce. Bloufám jako fakt jako, sapling, máme tady sapling, pecka, takže nemusíme nic kupovat, dobrý, jsem rád, fakt jsem rád. Myslím si, že bychom si možná mohli zasadit možná i dva stromy, z toho důvodu, že abychom to měli samozřejmě jakoby rychlejší, jeden, akorát my potřebujeme samozřejmě dirt, že jo, jeden dirt bude mít někde tady, jo, někde tady třeba vezmeme tady ten dirt, pecka.
Ten já zasadím tady momentálně, co můžeme tady mít. Mám nějaký, mám ještě 14 cobblestone pecka. Tak, půjdeme sem. Zasadíme to třeba, řekněme, počkej, tady toho bychom mohli dát pryč. Ono to nemizí z toho důvodu, že ono to tady takhle jako jenom random prostě postavený, že to já trošičku musím skácet, jinak by se ten strom tady potom nevyrost. To by bylo pěkně napr, když to tady chci nechat jen tak prostě vyrůst, že jo? Šup, pecka, máme to, já si, aha, další oak sapling, pecka. Tak, dáme si to třeba sem. Wow, počkej, tady už máme teda tu další, jo, tam je ta další kejvka. Takže sem si hodím ten dirt, hodíme si tam tadyhle ten oak sapling a prostě budeme jenom chvilku čekat. Takže to tady nechám, já si tady udělám menší schodiště, abych se samozřejmě sem potom mohl nějak dostat. Tak, takhle. Pecka, můžeme tady jenom prostě tam tuď chodit už jak se nám zachce. Nebojte se, pak se to tady samozřejmě nějak udělá do toho stylu, abych to tady měl všechno automatizovaný, abych prostě mohl si chodit jak si chci. Nějaký schodiště, všechno možný to tady bude, věřte v to, já vím, že to na 100% udělám. Tady mám dostatek koul, koukám, protože jsem to tam nevrhnul už předtím, už jsem to mohl mít vypálený. Já tady teďko musím čekat jak trotl, že jo. A nebo samozřejmě si můžeme vzít samozřejmě takhle polovinu a můžeme to dát ještě vypálit. Momentálně sem by to možná mohlo vyjít, si myslím, ale šup. Tady do té furensky, pecka, hodím to sem a nějaký ten koul. Tak, já vlezu sem ještě, už to na chviličku budeme mít vypálený, budeme mít splněný quest a já budu spokojený. Koukám, že poslední věcička se nám tady teda vypaluje, já si ten koul radši vezmu, ještě by mi to tady najednou se vypálilo dál, ale když já to tam možná asi nechám, protože z toho důvodu, že co, bude se mi vypalovat ještě iron. Tak, vezme ten glass a tím pádem bychom teda měli challenge hotovou, nebo počkejte chvilku, dáme teda lomeno C. A splněné 0 ze 2 možností, já to kliknu, dobrý. A získali jsme teda jeden seed za právě za to sklo. Jenom je problém v tom, že momentálně, co se nám to tady ukázalo, Vendely má hotovou úlohu Grassmaker, odměny 1 technicové seedy, XP odměna 30. Pecka, získali jsme teda dýňový semínka, ale přišli jsme právě o to sklo, což je pěkně na prd. No, nevadí, já si myslím, že ale tím pádem aspoň máme jeden quest první hotovej, který ještě teda budu muset evidentně asi ještě jednou udělat, protože to máme udělat jakoby dvakrát, takže já to potom udělám a jo. Já si myslím, že by to mohlo být fajn. Lidi, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, dneska tím pádem takhle končíme, doufám, že se vám video líbilo, říkám. A určitě běžte se kouknout na ten server, který máte v popisku videjka, a nebo vám tam možná snad někde vyjela i IPina, takže určitě to snad víte. Uvidíme se někdy příště u dalšího dílu z tohohle Skylandu a my se uvidíme někdy příště. Čus! Hi.